Houpačky, prolézačky, kolotoče a spoustu dalších herních i cvičících prvků mohou nově využívat děti na severní terase v Ústí nad Labem. Nově zrekonstruované hřiště v Poláčkově ulici slavnostně otevřeli zástupci kraje a města společně s dětmi z mateřské školky Dobětice v pátek 18. prosince. Je to již v počtu 17. hřiště v našem obvodu, takže doufám, že myslím si, že už by to mohlo stačit a že to stačí, že obvod je plně vykrytý. Je to hřiště za významné podpory kraje, kde se podařilo se nám získat dotaci ve výši 150 tisíc korun. Hřiště pro nejmenší a malé obyvatele severní terasy není úplně nové. Ovšem původní dětské prvky byly zastaralé a taky někdy nebezpečné. Kdysi tady bývalo vlastně takovýto klasický hřišťátko, kde byly betonové pingpongové stoly. Ty u mladina časem rozbila, navíc se tady vlastně scházeli dělatelé čurbes. Tak jsem si říkal, že by bylo dobré něco pro ty malé děti, které jsem měl taky v té době, něco udělat. Založil jsem občanské sdružení tady spolu s několika obyvateli, ty Poláčkovce 24 až 30. A rozhodli jsme se teda to s jejich pomocí nějaký to hřiště vybudovat. Hřiště v podstatě bylo pronajatý pozemek byl panu Jenčovi. Ten tady vybudoval nějaké hřiště, které bylo už takovým dost v horším stavu, takže jsme se vzájemně domluvili, že nám to hřiště přenechá a my jsme ho celé zrekonstruovali. A je to takový vlastně vánoční dárek pro dětičky severní terasy. Kromě nových houpaček z kůzavky, průlézek, kolotoče a malé lezecké stěny se také objevila novinka v podobě malé přízemní trampolíny. Součástí hřiště jsou i lavičky pro odpočinek rodičů a nechybí ani důležité odpadkové koše. Trampolína. Ta trampolína. Kolotoč. Na své si přijdou ovšem i větší děti. Nedaleko dětského hřiště se totiž nachází parkourové hřiště, které mohou lidé využívat od loňského roku. Bylo vlastně budováno v součinnosti s parkourovým oddílem, zdejším ústeckým, takže je to takové, řekl bych, možná i profesionální parkourové hřiště. Městský obvod Severní terasa do budoucna už neplánuje stavbu nových hřišť. Zároveň přeje všem svým občanům prožití krásných a bezstarostných chvílek strávených hrou na všech 17 hřištích v obvodu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.